jsem auto. Určitě si pamatujete video, ve kterém jsme se vydali na lovení fyzi a video má dodnes neuvěřitelných 2 zhlídnutí a díky vám se v komentářích nachází plno klaunů. A i přesto, že jsme nikoho nechytli, pojďme na to! Nejde to otevřít, je to na zámek. Proč to bylo? Co? O kurva! V tom obraze je klaun. Nebohuji. Hej, já nevím, ale vážně tohle je divný obraz. Tohle je fakt hnus. Ale fakt se nějak přibyl. Čau, píšu to fakt! Tohle je fakt nechutný! Koukni na to, tak tam mě nikdo nedostane. No fuj. Já nic jinýho než jít na... Šukat. Co to je? Já tam nejdu, já tam nejdu. Já taky ne. Jak mu vyhražuju? To se všimně. To si děláš sám. No do prasečího otvoru, kluci, já nechci, aby nás znásilnili nějaký posraný klauni.